Ahoj, jsme zpátky. Strejda tým se ocitl v Olomouci. Je 21. červen a my jsme u Moravia Expo Arena si vyzvednout startovní číslo. Ať tě najdu. Ten běží s náma. Dlouholetý člen Strejda týmu. Keňani, tak počíváme se na Keňany, zeptáme se, jaké jsou formě. Tak co, pane Keňan, jste ve formě? Zdravíme Káťu Neumannovou. Tak, startovní číslo jsme si vyzvedli. A jelikož je start až 7 večer a máme jak 4 odpoledne, tak jsme si zašli na restauraci, do restaurace na oběd. O, spíš před večeři, ať máme co spalovat. Hradec Válec. Po vyzvednutí čísla a obědu, co jsme si dali na malý večeře, přecházíme parkem. Televize. A tudy se poběží. Jak do záru, tak i zpátky. Podle mapy se přesouváme směrem na náměstí, kde je start. Za chvilku jsme tam. Dobrovolníci, ty nám ve všem pomůžou, děkujeme. Ale ne pro vás. Strejda tým za chvilku doběhne tréninkovou skupinku Keňanů. Je jich poměrně dost. Takže kvalita je tady. Včetně nás dvou. A jdem se. Jo. Za hodinu je start a teď si jdeme ujasnit místo, kde budu natočený. A nejenom já, i tamhle ty, co vidím v dále. Hello. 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 Tak jsme se přidali na chvilku k tréninku. Tak máme je tam. Třeba si naši někdo pamatoval z Pardubic. Jo. Vrtulník. Co bude natáčet Kazmu. A Strejda tým. Šalina a časomíry. Okay.
A jdeme směrem na náměstí. A po těch kostkách se nám poběží, no, docela blbě, no. Ale se štěstím, že tady ten start je poměrně pomalej. Horší to bude do cíle. To běžíme do kopce. A jsme tady. Skupinka vodičů. Snažit vylepšit z 21 km a 97,5 metrů pro všech 5000 účastníků 5. ročníku Madrilu Maratonu Olomouc, závodu, který budeme sledovat až do úplného konce, až do 22. hodiny. Taky budeme se všemi závodníky, kteří stojí. There is 222 members, teams, and one of each is going to run more than 10 kilometers. Hezky, dobře. Máme ho tam. A s ním si dneska dám závody. Jo. Je to smrad. Stejně za tím si pořídil nové kecky. Nějaký special, tak uvidíme, jestli dneska ty Keňany dal nebo ne. Pan Kachna. Důležité je dát kazmu. Dneska v motivaci dát kazmu. Ale za 1,29 nejsem blázen, nechci umřít. No. Dejme tomu. Teď to asi budeme vystřihávat. Ne.
Tady bych ještě jednoho hlasit z druhé strany.
místě měl být někdo z trojice, Denis Kimeto, jenom byl Fred Kigen a také Joel Kigen Kimutaj, závodníci z Keni, a za nimi Viktor Rolin, také Marcin Kavosky. Jdeme pro třetí místo. Pro třetí místo v pátém ročníku Matudy Polmaradon Olomouc. A máme tady závodníka, který se doběhne pro třetí místo. Je to Denis Kimeto z Keni. Denis Kimeto z Keni, který bude bojovat o hranici svého osobního rekordu závodník, který běží se startovním číslem 2. Dnes mu bude patřit třetí pozice. I hned za ním muž, který vybojuje čtvrté místo. Další keňský závodník, další muž, který si nese startovní číslo 4. Jeuba Wilfred Kimeto, závodník, který tady také běží na hranici svého osobního rekordu a opět se ukázalo, že v Olomouci se dokáže běžet hodně, hodně rychle. Sami vidíte ten výborný čas, 1:01:58. V tuhle chvíli, ale dva závodníci, kterým patří váš potlesk, vaše uznání, dva závodníci, kteří se to rozběhli a kteří vybojovali první a druhé místo. Dámy a pánové, Kenyan Geoffrey Roddock a Wilson Gibson. Cílové province a na modrém koberci. Jakožto závodníci, kteří dnes podpořili nejen sami sebe, ale také stupně vítězů. Nezapomeňte na to, že zhruba za 15 minut bude připraveno oficiální vyhlášení. Jdeme ale na pozice v top 10 nejlepších závodníků, protože tady máme Joela Kimutaje. Keňského závodníka, který stále uhájí pozici mezi 10 nejlepšími závodníky. Muž, který má osobní rekord na hranici 1:02 a tady běžel skutečně výborně. Cílová rovinka ale patří dalším keňským závodníkům. Nebude to trvat dlouho a budeme se moci orientovat také na japonského závodníka a také nejlepšího Evropana. Nejlepší Evropan, který v tuhletu chvíli je Viktor Rolin. Za Keňanem Horem Viktor Rolin, nejlepší Evropan. Muž ze Švýcarska, který ve 40 letech podpoří další metu. Tady v Olomouci bude patřit mezi nejlepší závodníky a mezi nejrychlejšího Evropana. I hned za ním Polák Martin Kremovský, který se zahledom minisoumuje evropský závodník do Vejna pro druhé místo. Hranice času 1:03:25. Budeme čekat na nejrychlejší ženu. Nejrychlejší ženou by měla být Evina Stekladatová, závodnice, která byla na mezičasech skutečně na tom velmi dobře a minimálně z pohledu žen na tom byla nejrychleji. Samozřejmě ty časy se nám načítají. Tak Polák, který bude potřebovat naši podporu, 1:07:20. Jiří Polák, nejrychlejší závodník v České republice, suverénně běží pro první místo. Jiří Polák bude stát na stupních vítězů a bude brát první pozici. 1:07:30, ještě tlačte Jiřího Moláče, který v tuhleto chvíli dává do svého doběhu úplně všechno. 1:07:30, 9, 1:07:40. Jiřího Moláče, cíle dnešního závodu, Jiřího Moláč bere první místo a Jiřího Moláč bude stát na stupní vítězu, stejně jako ostatní závodníci, kteří jsou buď v cíli, a nebo ještě čekají na svoje poslední 100 metrů závodu. Jiří Homoláč, první závodník České republiky, čekáme ale také na nejrychlejší ženu, Edna Kiplagatová. Edna Kiplagatová, to by měla být závodnice, která by se tam tady měla objevit na první pozici. Mělo by to být tak, vidíme doprovodné vozidlo, vidíme doprovodnou motorku, dosavadní rekord na závodu, 1:08:20 je aktuální čas, 1:10:38. Takovou uvidíme v tuhle chvíli. Tak tohle to je zlepšení výkonu téměř o 2 minuty. Tady v Olomouce se poběží téměř o 2 minuty rychleji. V tuhle chvíli Robert Píč. Robert Píč, ale nejrychlejší žena. Edna Kiplagatová, která zlepší rekord tady v Olomouci téměř o 2 minuty. Tlačte Ednu Kiplagatovou, závodnici z Keni, která v tuhle chvíli poběží pod bájnou hranici 1:09:09. Je to tak, Edna Kiplagatová, 1:08:53. Výkon, který je zlepšen přesně o 1:05:40. Minuta a 1:05:40 jdeme pro druhé místo. Jdeme pro další závodnici. Jdeme pro atletku Mogesovou, která běží pro druhou pozici se startovním číslem 5. Tak tahle ta závodnice ukázala svou sílu už v celé řadě závodů. Rány čekají dětská ligy a v tuhle chvíli se doběhla pro výborné druhé místo. Budeme čekat ještě na třetí pozici, budeme čekat ale také na třetí místo, pokud budeme hledat nejrychlejší muže a na první.
závodnice z Etiopie, která doběhne na třetí pozici, na čtvrtém místě těsně pod stupně vítězů. Pak vidíme další africkou závodnici s číslem 8 a to je konkrétně Faith Yure Totipsumova. Atletka, která skončí jenom velmi těsně pýne. Tohle chvíli můžeme vidět Ukrajinku Rubanovou, to je závodnice, která je pravidelnou akvizicí v našem souboru. To závodnice, to znamená rameček běžecké ligy. Nebude to trvat ale dlouho, bude to trvat několik desítek vteřin a budeme mít cíli první českou závodnici. Petra Pastorová, Ivana Sekirová, Petra Kamíková a nebo Šárka Matáčková, to jsou závodnice, které budou aspirovat na první místo mezi těmi ženami, které se v České republice postaví na nejvyšší stupně. Je to zhruba posledních 300 metrů, kdy budeme moci podpořit nejrychlejší českou ženu v cílové rovince. Jakmile tady uvidíme tu metu 21 km, tak už půjdeme do cílové rovinky. Do cílové rovinky jdeme ale s dalšími závodníky, kteří dobíhají se svými startovními čísly za několik okamžiků, ale také s českými ženami, které budou bojovat o první místo. A v tuhle tu chvíli už je to realita. Petra Pastorová, dámy a pánové, nejrychlejší žena z České republiky. Od 1 hodinu 18 minut pro českou závodnici, která běží do cílové rovinky. Tohle to chvíli poslední zhruba 80 metrů pro Petru Pastorovou, která mezi českými ženami obhájila vítězství z předchozích závodů a právě teď dobíhá do cíle 5. ročníku maratonu maratonu Olomouc 1:17:40. Petra Pastorová bude stát na nejvyšším stupínku. Petra Pastorová opět ukázala svůj závodu a bere druhé místo. Teď už ale můžeme vidět také Petru Kamínkovou, závodnici se startovním číslem 15. Petra Kamínková vybojuje třetí místo mezi českými ženami. Všechny tři ženy se vešly pod úroveň 1:20. Teď už máme také Petru Kamínkovou v cíli dnešního závodu a je jisté, že můžeme pomalu, ale jistě připravovat slavnostní a oficiální. Ladies and gentlemen, the championship anthem will
úrovni. Peťo! Malvine! Závodnice, které skutečně od začátku podle těch mezičasů běžely doslova do písmene na krev, tak jakým cíle stačily a jak jste je hrali vy? Diváci Olomouce, tady se vždycky běží ve skvělé atmosféře a potvrzují to. Vítězové, myslím si, že to bude potvrzení také na pozávodní tiskové konferenci. Ještě jednou tedy dnes poslední vyhlášení pro nejlepší ženy dnešního závodu. My jsme ale společně s dalšími stovkami a tisícovkami závodníků. Vracíme se zpátky do našeho cílového prostoru, protože právě od této chvíle až do 22. hodiny mají prostor závodnice a závodnice k tomu, aby se dostali do cíle maratonu půl maratonu Olomouc. Cíle už je spoustu závodníků a teď domíhají plný emocí a tím je to závod. Bylo lehký? Bylo špatně. Srdce, co říkáš na závod? Dobrý. Spokojenost s časem? Také vylečené maximum osobí? Dobrý. Gratulace. Martine, jaký byl závod? Byla tam nějaká frizička? A na jaký kilometr, jestli to si pamatuješ? A máme ho tady. Ten závěrečný kopeček, to tady, že mají bez tady nějaké problémy. Informaci, že poměrně ta druhá část letě nebyla zase až tak špatná. Takže, můj typ 1.48, tak jak to nakonec bylo, Františku? No tak nakonec to bylo ještě lepší než v Budějovicích. To snad není možný. Jak se snad, já jsem to trošku teda předpovídal, i když jste Františku byl poměrně, řekněme, skeptický k tomu času. Tak. A je to za náma. Je to ten způsob, který držíš v jiném závodu, že Strida, ze Strida týmu. A viděl jsi, že to natrhnul prdel Kazmovi, protože jsem byl za hodinu 45.26, což je to, co jsem chtěl, plus minus. No a Kazma, ten se jako někde potácí ještě na 15. A já si dovedejt medaily na památku, protože jsem letošní půl maraton dal o minutu a půl rychleji, což loni zrychlil jsem. 45.25, dokonce o vteřinu ještě jsem to zlepšil. Paráda. Jdeme za Maušáčkem. No a já samozřejmě vítám další závodníky, kteří už jsou zde v technickém zázemí. Jsem rád, že už jsme tady naplnění, že už opravdu je vám tady požehnaně. Ahoj! A jsem rád, že tady i vy už máte ten dnešní závod za sebou. Samozřejmě jsem si rád, to musím zopakovat. Tady vidím poměrně hodně úsměvu na tváři, takže jsem rád, že už ta energie zase zpátky už se přiblížuje k normálu. Taky jsem předběh. Ale samozřejmě je už trošku chladněji, takže určitě na vás apelu, abyste se teple oblékli. Tak, a teď se někde tamhle oblíknu. Jo. Jo, tam pojď. Jste měli možnost toho občerstvení, doplnili si se kudy, samozřejmě rychlá sprcha a pokud budete. Jdem do toho. Určitě masáž.
Peťák tam povídá. Poslední záběry z předvečerní Olomouce. Jak jde vidět, tak tady žije. I když spousta běžců je ve stavu umírajícím. No a Strejda tým zvládnul jarní sezónu. Zvládli jsme to, zmákli jsme to. A teďkon se uvidíme na konci srpna v Iron Prague. Jo. A myslím, že tam ještě nějaký noční běh v Brně. Takže tam se uvidíme. Takže Olomouc, no opravdu krásný závod, atraktivní, pěkný, líbilo se mi to a to jsem si zapomněl nabít MP3, takže jsem celou dobu po první životě běžel bez hudby, což bylo teda hrozný, ale zvládl jsem to a nakonec jsem zjistil, že to není zas až tak špatný, běžet jenom tak a poslouchat lidi a funění a dejchání a ty lidi okolo a diváky a všechno, je to docela prýma. Možná to ještě někdy aplikuju. No jo. Je krásně. Nádherný večer, nádherná teplota, všechno. Super město. Takže, přátelé, užijte si léto. Uvolený. Všechno takovýhle. A budem se zase těšit tady Strejda tým. To na konci léta. Takže se mějte. A sportujte a mějte se rádi. Jo? Jo. Čau. Ahoj.